Portál Infovojna dne 10.8.2023 uveřejnil článek s názvem Poslední rozhodující bitva Západu o udržení své dominance. Alexander Rogers označuje ve svém článku počínání Západu jako panické konání posádky potápějící se lodě, zatímco jeho bývalé kolonie se začínají skutečně stavět na vlastní nohy a vybírají si za spojence partnery, ne drancovací komando. Francie zůstala bez uranu a zlata z Nigeru. Je to přímý důsledek francouzské politiky, která se nejenže nesnažila navázat spravedlivou a oboustranně výhodnou spolupráci s africkými zeměmi, ale současně aktivně vybrakovala vlastní vojenské sklady na podporu režimu na Ukrajině a o jejich doplnění se nestarala. Například francouzské pásové tanky by byly velmi užitečné v poušti, ale v ukrajinských stepích proti ruské armádě, která má silné dělostřelectvo a kamikadze drony, jsou nepoužitelné. A k tomu všemu ještě mobilní houfnice, dělostřelecké systémy, vysoce přesné granáty, které ukrajinská armáda vyplýtvala na ostřelování náměstí v Doněcku, ruční zbraně a munice. V důsledku dodávek na Ukrajinu klesla bojeschopnost francouzské armády, která je již nyní předmětem mnoha vtipů, nejméně o čtvrtinu. O vnitřních problémech Francie, ekonomických, sociálních a politických, ani nemluvě. Jedním ze základních principů politiky Západu je metoda cukru a biče. S cukrem Francie dlouho neuměla zacházet a v poslední době kvůli Macronově úsilí už ani bič nikoho neděsí. Zvláště když se k Nigeru přidali Mali, Středoafrická republika a Burkina Faso, v případě francouzské invaze pomohou Nigeru s obranou. A už i Alžírsko. A co až jim Rusové podstrčí i zbraně v rámci výměny kalašníkovů a ručních protitankových granátů za zlato a uran? Potitulek třetímu světu otrnulo. Tyhle hry s dodávkami zbraní se dají hrát v libovolné dvojici. Někteří na to z nějakého důvodu zapomínají a najdou se určitě u kteréhokoliv ze sousedů, ať už jde o Irskou republikánskou armádu, mexické zapatisty nebo nějakou jinou frontu za osvobození Marseille od v uvozovkách žabojedů. Mimochodem, Britové na tom nejsou o nic lépe. Současná britská armáda čítá asi 70 tisíc mužů. Námořnictvo je mizivé. Vlajková letadlová loď je nepoužitelná rachotina, která už dvakrát téměř schořela nebo se potopila a měla by být rozřezána na šrot. A vlastní metalurgii Británie už nemá díky Thatcherové a jejím následovníkům. Jen proto z argentinské strany zaznívá hej vy tam na ostrově, vraťte nám naše Falklandy. A všemožné kolonie se narychlo třesou na odtržení, dokonce i Skotsko se chystá vyhlásit nezávislost, protože mu v tom nic nezabrání. Všichni účastníci stoleté války jaksi zapomněli, že krásce musí ze zisků, nikoliv ze ztrát. A na pochybná dobrodružství, jako je podpora Kyjeva, se mají vydávat přebytky, kde by je ale vzali. Nikoliv nezbytné rezervy. Hotová chátra? Ticho. Do ničeho raději nerýpat. Potitulek? Poněkud panické. Ruský vědec Masalovič s přezdívkou Kyberděda měl kdysi zajímavou přednášku o tom, odkud se vzal pojem mezinárodní právo. To, když je někde cizí majetek a zachtělo se vám ho vyloupit. Jenže k tomu potřebujete silnou armádu a námořnictvo a s tím mají dnes západní světlonoši problém. Německý průmysl od Basu po Bosch utíká do Číny a Deutsche Bank mu dýchá na záda. Německo jde bez odporu na porážku, jak se na okupovanou a bezprávnou kolonii sluší. Rusko nyní přebírá kontrolu nad těžbou nigerijského uranu, což je asi 5% světových zásob. Předtím vyfouklo Britům i přes jejich kamenné tváře a rodokmeny těžbu uranu v Kazachstánu
a ještě předtím proběhly další podobné akvizice, díky nimž se Rosatom stal největším světovým operátorem na trhu s jadernými technologiemi. Všichni blouznivci, co Rusko už několikrát odepsali, si neuvědomují, že Rusko vede boj na Ukrajině, aniž by se tím přes příliš obtěžovalo a přestalo věnovat pozornost spoustě jiných aktivit, od SPIV a BRICS až po ŠOS a summit s hlavami afrických států. Vypadá to z východu tak, že Západu jde o poslední a rozhodující bitvu, zatímco Rusko se jen v závorce dle své terminologie a perspektivy rozhodlo vyléčit spornou provincii od nacistické infekce. Převzato z protiproudu, zdroj Alexander Rogers. Života tolikrát už prokletá, nesejdi z ní. Silnější je jistota, semeletě slabota, nesejdi z ní. Budou plivat, budou zvát, jiný cesty vnucovat, nesejdi z ní. Mnoho slabých bude stát a za zády se ti smát. Nesejdi z ní, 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 nesejdi. Nesejdi z ní, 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 nesejdi z ní,
že mnohý by si přál, to, že mnohý